Teď jsme v Šumperku a možná ten prapůvod toho názvu by vás nenapadl. Pochází to z německého Krásný vrch. Tak se pojďme podívat na Šumperk detailně, jak tady fondy EU pomohly. Šumperk a okolí, musím to tak říct, je neblaze proslulý i čarodějnickými procesy. To sem prostě patří. Proč ale právě sem? Proč zrovna kolem Šumperku se toho dělo tolik temného? Ono těch faktorů, které sehrály roli, je vícero. Musíme si uvědomit, že se jednalo o 17. století, kdy situace zde byla velice rozjitřená po 30-leté válce. Jenom ve 40. letech 17. století semka několikrát padli Švédové a město vyplenili. Na sousedních Velkých Losinách se několikrát zbouřili poddaní proti vrchnosti. Můžeme přičíst taky o všeobecnou neúrodu, živelní pohromy a podobně, které přispěly k té situaci, která dala vzniknout čarodějnickým procesům. No, asi hrálo roli i to, že tady vlastně byla trošku jiná skladba obyvatelstva. Tady převažovali v té době německy mluvící obyvatele, je to tak? Tak, je to tak. Oproti vnitrozemí, kde se třeba v minulosti čarodějnické procesy prakticky nevyskytovaly, až na nějaké ojedinělé případy, tak hodně na čarodějnice dá se říct doménou německy mluvících zemí. My se teď nacházíme v objektu přímo, který je taky spjatý vlastně s těmi čarodějnickými procesy. Kde jsme? Čí to byl dům? Tento dům patřil rodině Jindřicha Peškého. Byl to velice zámožný měšťan, který vlastnil patent na výrobu určitých textilních látek a jeho bohatství mu právě přineslo tento krásný dům. A on a jeho žena Marie se stali oběťmi čarodějnických procesů. Asi by ho nikdy nenapadlo, majitele tohohle domu, jak skončí on a jeho žena, a asi by nikdy nečekal, že ve sklepení jeho domu jednou bude expozice, na kterou my se půjdeme podívat. Jméno majitele objektu známe, teď si pojďme něco říct o příběhu jeho a jeho ženy, který teda není moc povzbudivý. To opravdu není. Marie Peškeová byla obviněna z čarodějnictví a zatčena v roce 1680, ale byla to velice statečná žena. Mlčky odolávala psychickému teroru, přečkala řadu nelidského mučení a doufala, že se vrátí domů ke svým 5 dětem, když se nepřizná. Nakonec ale se tedy k čarodějnictví přiznala a v roce 1683 byla jako čarodějnice na hranici upálena. Smyčka podezření se také začala stahovat i nad jejím manželem Jindřichem a ten byl zatčen v roce 1684. V tomhletom konkrétním procesu opravdu hrály roli jenom ty podezření týkající se právě čarodějnictví, nebo tam bylo i něco hlubšího? My lidé zvenku nebo návštěvníci, tak máme pocit, že se mluví vždycky o majetku, že v tom tak nějak se hrál roli možná nějaký sadismus těch, kteří vykonávali ty procesy. Tak nešlo tady třeba i o majetek, přece jenom sám se to říkal, nejbohatší člověk v okolí a skončil takhle, jak skončil. Skončil tak, že se, byť se nikdy nepřiznal k čarodějnictví, nikdy ani nikoho dalšího neobvinil, přečkal veškeré to mučení, ten teror a tak dál, ale svobody se nikdy nedočkal a údajně zemřel ve vězení po 12-letém žalářování. A ty majetky tam u některých mohly sehrát roli, možná i v tomto případě, protože po smrti Jindřicha Peškého připadnul tento dům Františku Ferdinandu Gaupovi, přísedícímu inkvizitorovi, sousedu Jindřicha Peškého a taky vlastně jeho svědka na svatbě. Ten právě byl jeden z prvních, kteří Jindřicha Peškého obvinili z čarodějnictví. Tam vlastně to fungovalo tak, že ty čarodějnické procesy, ten soud vlastně hradila rodina, vlastně ti sami obvinění,
No ale ono to byla poměrně nákladná záležitost a tak často těm dědicům nebo těm pozůstalým nezůstalo nic jiného, než prodat majetky, aby mohli právě tyto náklady uhradit. A tak právě František Ferdinand Gaup celkem lacině přišel k tomuto domu. Ty způsoby asi usmrcování a mučení byly děsivé na tu dobu, z dnešního pohledu nepředstavitelné. Vy tady nějaké ty ukázky máte? Něco by se tady našlo. Tak pojďme na to. Člověk často se těší na to, co bude v krabici. Já tady malinko tuším, co v téhle té krabici skrýváte. Tak pojďme se podívat na vaše mučící prostředky v expozici. Tady tato krabice uchovává španělskou botu a palečnice. Prvním stupněm mučení byly právě palečnice, což byly dva kusy železa spojené šrouby. Mezi ně se vkládaly palce toho obviněného a postupným utahováním této páčky se palce drtily, což působilo obrovskou bolest. Přesto to ne vždycky stačilo? Přesto ne vždycky to stačilo. A jako druhý stupeň byla používána španělská bota, která fungovala na obdobném principu jako palečnice, kdy zase dva kusy železa, spojené šrouby uvnitř, podobně jako palečnice z hroty, se nasazovaly na holeň a opět postupným utahováním této kliky se drtila holení kost a působilo to obrovskou bolest. Byli tací, kteří ale i tu vydrželi a ti pak skončili na tom, čemu my lidově říkáme skřipec, i když správně se to jmenuje? Je to žebřík. Jehož princip je asi jasný, natahovat, co to jde, vykloubit všechno možné v těle. A přesně tak, ten nešťastník se přivázal za nohy a za ruky k žebříku a vlastně jeden ten konec byl připevněn k tomuto vrátku a postupným utahováním, napínáním se vykloubily klouby nešťastníka. A je zajímavá věc, že možná to nebylo samoúčelné. Tady je jasné, že šlo o to dostat z toho obviněného přiznání. Ta samotná poprava ale možná nebyla až tak strašlivě děsivá, jak si představujeme. To samotné upálení, vlastně jste říkal, že nebylo vždycky jenom upálení, že někdy už upalovali dokonce mrtvá těla. Probíhalo to tak, že nejdříve byla uťata pravá ruka toho odsouzeného, tou, kterou se křižoval. Poté byl sťat a potom teprve tady to torzo těchto těla bylo spáleno na hranici. Nemáte tady jenom mučící nástroje. Pojďme radši k tomu, co tady ještě vedle toho. Máte tady například celu, jak přibližně mohla v té době vypadat. Cela pro obviněného nebo i odsouzeného. Co ještě tady je pro člověka, který by se třeba chtěl něco o čarodějnických procesech dozvědět? Máme tady vystaveny archiválie, které se pojí k jednotlivým případům obviněných a poté odsouzených. Ale co je důležité, tak to, že veškerý výklad vám poskytne takzvaný audioprůvodce, což je taková krabička malá ze sluchátky, kterou dostanete na recepci a která vás provede celou expozicí. A ten hlas, který vás provází, není hlas nikoho jiného než právě Bobliga, hlavního inkvizitora. Je to tady velmi zajímavé, ale navrhuji vrátit se na denní světlo a myslím, že nám tam bude lépe. Já si myslím také. Unikátní expozici mapující čarodějnické procesy na Šumpersku navštíví ročně na 7000 lidí. Ti pozorní si všimnou svítících křížů na podlaze expozice. Každý z nich symbolizuje jednu z obětí zdejších procesů. Obětí bylo stejně jako křížů přesně 25. No, úplně pro slabší povahy tahle expozice není, ale ona, ta expozice, vlastně má mnohem širší záběr, protože tady to všechno navazuje na česko-polskou čarodějnickou cyklotrasu. Tak. Co to je? Čarodějnická cyklotrasa vznikla v místech, kde se v 17. století uskutečnily čarodějnické procesy. Právě ta čarodějnická cyklotrasa sleduje místa, kde se všechny
ty události spojené s tímto temným obdobím odehrály. Celá ta cyklotrasa má více než 130 kilometrů. Tak to se musím v tom případě zeptat, kolik to stálo peněz, protože to muselo stát asi dost. A teď se nebojíme ani o té cyklotrase, ale víceméně o tom, co jsme měli možnost vidět tady přímo u vás. Tak kolik vás to stálo, respektive vlastně fondy EU? Ona, ta cyklotrasa, vznikla během první etapy toho projektu a během druhé etapy vznikla tady tato krásná expozice. A tehdy to vyšlo na nějakých 10 milionů korun necelých, přičemž náš příspěvek byl 1,5 milionu korun a evropská dotace pokryla 85%, tedy zhruba 8,5 milionu korun. Často lidé, kteří nějaký takovýhle projekt realizovali, tak odpovídají, že by to taky asi dokázali bez těch evropských fondů, ale trvalo by to déle. Je to i váš případ? Já si myslím, že bez evropských peněz by tato expozice ani nevznikla. Dokonce. Protože přece jenom je to věc, na kterou třeba v historii nejsme úplně hrdí, ale je třeba tuto událost nebo tyto události připomínat. A i ten argument, že to zafinancovala z velké části nebo skoro z celé Evropská unie, tak přispěl k tomu, že tato expozice dneska stojí. Cítíme, že bychom už potřebovali expozici posunout zase o kousíček dál a obohatit ji o nějaké moderní prvky. A tak bychom byli rádi využili zase nějaké další příležitosti z dotačních programů a třeba obohatili expozici o, dejme tomu, videomappingové prvky. Vzhledem k tomu upalování se mi to nechce říkat, ale ať jsou vaši návštěvníci nažhaveni na to, aby se k vám podívali, a hlavně ať jejich hodně vám přejeme. Děkuji. Jestli je cílem projektu Česko netradičně ukázat, že vlastně žádné místo v České republice není daleko a že všechna místa v České republice jsou čím dál tím pěknější, tak myslím, že tady v Šumperku určitě se to daří. Přijďte se sem podívat, nám se tady moc líbilo, a když sem přijedete, tak to uvidíte všechno naživo. Tak doporučujeme Šumperk a abyste i dál sledovali Česko netradičně.
Jestli je cílem projektu Česko netradičně ukázat, že vlastně žádné místo v České republice není daleko a že všechna místa v České republice jsou čím dál tím pěknější, tak myslím, že tady v Šumperku určitě se to daří. Přijďte se sem podívat, nám se tady moc líbilo a když sem přijedete, tak to uvidíte všechno naživo. Tak doporučujeme Šumperk a abyste i dál sledovali Česko netradičně.